Označenie RS využíva značka Škoda pre svoje najvýkonnejšie modely. Je to značka Rally Sport a je to už viac ako 50 rokov a Škoda nezostala len pri modeloch so spaľovacím motorom, ale RS už má aj Enyaq a práve v týchto dňoch sme boli v Českej republike sa pozrieť na prvé jazdy L-Roku RS. Najsilnejší L-Rock RS samozrejme má na karosérii pár športových dizajnových doplnkov, ktorými sa odlišuje od klasického normálneho L-Roku. Samozrejme, taktiež v interiéri je taký športovejší, čo je ale podstatné, je to najsilnejší L-Rock. Systémový výkon až 250 kW a z 0 na 100 km rýchlosť to vie dať za 5,4 sekundy. K tomu máme najväčšiu batériu, ktorú môže L-Rock mať, pretože má až 84 kWh a podľa VLTP normy mu zabezpečujú aj mimoriadne slušný dojazd 549 km a samozrejme RS je štvorkolka, čiže dva elektromotory nad prednou aj nad zadnou nápravou. Farba zelená mamba pasuje L-Roku RS mimoriadne a využitá je aj v interiéri, aj pri nádherných športových sedadlách, keďže RS najsilnejším L-Rokom konštruktéri upravovali a športovo nastavili aj podvozok. Na podvozku jsme provedli několik změn specifických pro L-Rock RS. V první řadě je to specifické naladění DCC podvozku, které kombinujeme s tušími stabilizátory vepředu i vzadu, aby jsme podtrhli dynamické vlastnosti vozu. Dále má vůz speciálně naladěný, my tomu říkáme Canliny řízení, to znamená haptiku, to, jakou má to vozidlo odezvu na řízení. V případě 21 palcových kol máme i pneumatiky s labelem B, což znamená pneumatiky s horším malým odporem, ale s lepšími dynamickými vlastnostmi. Sú bubnové brzdy horšie ako kotúčové a prečo ich má väčšina elektromobilov na zadnej náprave? Ide o náklady? Jde samozřejmě jenom o tu cenu, ale samozřejmě nesmíme zapomínat na to, že elektroauto má nejenom kolové brzdy, ale má zároveň elektromotor, což je poměrně velká brzda, takže na tu kolovou brzdu, hlavně na té zadní nápravě, nejsou kladené tak vysoké nároky, ale není to jenom o tom, pro zákazníka to přináší i některé výhody, například co se týče koroze. Když má elektroauto na zadní nápravě kotouč, tak jelikož ta brzda je poměrně málo využívaná a v případě, že člověk jezdí opravdu defenzivně, tak ta brzda není využívaná téměř vůbec a může docházet k tomu, že kotouč skoroduje, takže člověk pak musí měnit vzadu kotouče jenom protože mu skorodoval. Bubnová brzda jako taková určitě nemá menší brzdný účinek při stejném průměru než kotouč. To je jako častý mýtus, který jako koluje, ale při stejném průměru je to brzdění naopak vyšší, protože má takzvaný samozesilovací účinek. Na testovacom okruhu nám značka Škoda ukázala aj krásny koncept pretekárskeho auta, vyrobeného na základe Enyaqu. V skratke RS pribudlo slovo Race, čo ostalo na tomto aute z normálneho Enyaqu a aké sú jeho parametre. Jedním z hlavních úkolů bylo ukázat, co my jako Škoda Motorsport dovedeme udělat se sériovým autem. Z toho důvodu jsme převzali kompletně platformu sériového Enyaqu RS Coupé a zaměřili jsme se na zlepšení jízdních vlastností a odlehčení vozu. Z tohoto důvodu jsou na autě sériové motory, sériová baterie a sériová elektronika. Ostatní věci jsme vylepšili, vyměnili a případně upravili. Auto má zlepšenou kinematiku a sportovní podvozek, kotoučové brzdy na obou nápravách karbon keramické, vepředu s 10pístkovými, vzadu se 4pístkovými třmeny. Další prvek, který jsme na autě v hojné míře použili, jsou takzvané biokompozity, což jsou vlákna na základě lnu, které nám pomohly výrazně snížit hmotnost vozu. Největší výhodou těchto materiálů v porovnání s uhlíkovými vlákny, které jsou jinak běžně v motorsportu používány, je významná redukce emise skleníkových plynů, zejména CO2, kdy oproti uhlíkovým vláknům dochází k redukci přibližně o 85%. Zároveň velkou výhodou materiálu je jeho recyklovatelnost, jinými slovy 100% energetická využitelnost. Auto je v tuhle chvíli pro nás postaveno jako testovací, případně jako showcar a neodpovídá žádné současné vypsané kategorii FIA. Do budoucna FIA uvažuje o zavedení plně elektrické kategorie, nicméně to budou nejspíše menší vozy. Díky významnému odlehčení vozu se zrychlení z 0 na 100 pohybuje kolem 4,5 až 5 vteřin. Maximální rychlost zůstává nezměněná a to je 180 km za hodinu.